Obec Mikulčice patří mezi místa, kudy se v nedávné době prohnalo ničivé tornádo. Česká pošta zde proto od začátku tohoto týdne poskytovala své služby prostřednictvím mobilní pošty. Od čtvrtku 1.7. se tu otevře tzv. Pošta Partner, tedy pobočka České pošty provozovaná smluvním partnerem. Mobilní pošta bude v postižených oblastech fungovat dál, ale z důvodu nově vzniklé pošty Partner už nebude zajíždět do Mikulčic. Otevření je plánováno na 13. hodinu a umístěna bude v obecních prostorách kulturního domu Mikulčice. Pro veřejnost bude pošta partner Mikulčice k dispozici 20 hodin týdně a nabízet bude základní poštovní a finanční služby. Obsluhu zajistí zkušená bývalá pracovnice pošty Břeclav. Provozovatelem partnerské pošty je výrobní družstvo invalidů Raudo, které má s Českou poštou dohodnutou spolupráci na projektu Pošta Partner v rámci celé České republiky.